Vítejte u dnešního videa, dneska si zahrajeme Minecraft s mojí kamarádkou. Tak pojď. První si musíme natěžit dřevo a potom půjdeme možná do jeskyně, že jo? Tak, těžím. Musíme mít co nejvíc dřeva, protože si můžeme tím pádem udělat víc tyček a nemusíme mít krizi, že prostě musíme znovu těžit dřevo. Ne, já nechci žádné tyčky blbé. Tak crafting. A tady si položím crafting. Dám tady dřívko. Jen trošku, jak to celé nevyplýtvám. Zbytečné, ne? A mám krumpáč, hotovo. Ještě musím těžit tuhle blbost. Gracie. Aha. Tak to je super. Aha, ty jsi tam, tak já jdu už do jeskyně. Teda spíš radši prvně natěžím kámen. To by bylo lepší, prvně natěžit kámen. Počkat, tady. Je tady nějaký kamínek? Počkat. Není tady žádný kamínek. Takže půjdeme dál. Super, tady máme písek. Ale tady máme kamínek. Super. Tak jdu vytěžit kamínek. Stačí nám 12 kamínku, protože si uděláme i teda spíš radši 20 natěžím, jak si můžeme udělat i pec. A potom postavíme baráček a půjdeme do jeskyně. Tak a tím pádem musím toho kamene natěžit hodně. Že jo? A teď stačí, jo, hotovo. Tady můžeme být? Ne, tady nebude naše bejska, to by vypadalo divně. A počkat, mám písek a jdeme. Gracie. Jo, dobře. Co to je za velkou trhlinu? Nechtěl bych tam se spadnout. My jsme úplně ztraceni. Ne. Jdu za tebou, dobře. Tak jdu udělat tu pec a nástroje. Tak to mám teda hodně. Takže kamínek, sekírka, meč, lopatka a to stačí. Počkat, mohl bych si udělat ještě tu novou zbraň. Takhle se to dělá. Ne, nedělá. Jo, takhle se to dělá. Takže vytěžím. Takhle pěkně a jdeme. Zase jsme se ztratili. To není jak se ztratí třeba jako, naštěstí, že to není jako malý, jak se ztratí malé děti v lesce. Ježiši, zombík. Nevím, proč pořád říká jar. Asi miluje umývání nábytku, teda umývání nádobí, protože pořád říká jar. Dej si. Jo, tady si. Tak, jdeme do jeskyně. Au. Jedu už něco, dobře? Jdu třeba do té velké, gigantické trhliny. Kde to je? Kde to pak je? Už mám extrémní hlad, protože pořád jen běhám. Kdyby jsem takhle běhal v realitě, tak by jsem zhubl už 1000 kilo.
Tam je pak Tarik je prasátko. Prasátko. Jdu si za tebou, ale jsi moc daleko. Uííí. Doufám, že se neutopím. Ježiši, já se tady snad utopím, nebo co? Pořád lepší než být sežraný zombíkem. Já jsem se tady normálně zasekl. Ježiši, na mě to přitahuje. Au, to pálí. Lapis? Ale tím ho ještě radši nebudu těžit. Ježiši, já jsem se tady ještě zasekl. To je fakt teda super. Musím natěžit další kamínek. Jak můžu to... jak se dostanu vůbec odtud. A to ani nevím, jestli se odtud... Ježiši! Musím zase těžit kámen. 10 let, jak vůbec odtud dostanu. To aspoň musím něco vytěžit, protože... Počkat. Koprový armor. A koprů padá toho hodně. Takže... Nevidím tě. Aha. Já hledám kopr, víš? Tady je kopr, ale jen jeden. Nebo se mám radši utopit? Ne, půjdu radši na hladinu. Teda spíš ne na hladinu, ale na pevninu. Spíš půjdu nahoru. Tímhle schodištěm, provizorním schodištěm. Ani tam stejně není, takže to je úplně zbytečné. Doufám, že to nebude trvat 1000 let, než se dostanu nahoru. Že jo? Jo, už jsem za chvíli tady. Pojď, rychle. Jo. Tak už jsem tady. Čus. Máš nějaké jídlo? Máš taky už velký hlad? Musíme najít nějaké jídlo. Doufám, čekej, můžu jíst houby? Čekej. Vezmu si houbu a můžu jí sníst? Nemůžu, škoda. Že, borůvky. Borůvky se taky můžou hodit, protože sice hodně píchají, ale to vůbec nevadí. Kde zmizly borůvky? Super, mám borůvky. Nakrmí mě aspoň trošku. Bouchal. Tak, borůvky. Oni dávají teda hodně jídla. To by mi mohlo stačit. Už se stmívá. Ty čuně, já tě napíchnu. Můžu tě taky napíchnout? Můžu tě napíchnout tímhle? Já jsem to chtěl zničit, víš? Tak pojď. Můžeme najít vesnici i klidně. Už tady nechci být moc dlouho. Protože je tady zima, že jo? A tohle je konec tohohle videa. A čau.